jen hoďte na něj, ať se nám nestratí a kamiona právě jíždí na náměstí. Takže zůstaneme na svých místech, protože kamion pojede právě sem. Už na nás troubí, my ho vítáme a prosím vás, abyste tady zůstali na svých místech. Střídkovém máme prostor. Tak, tady couvneme prosím za úroveň těch květináčů, poprosím vás, dostaňte se na úroveň těch květináčů, tady taky couvneme, ještě couvneme. Ten kamion může sjet, couvneme prosím. Tak, ještě potřebujeme kousek couvnout tady ke stromku, potřebujeme, abyste nám couvli. Ještě prosím couvneme, ještě. Tak, báječné, kamion nám zastavil. Tak, a já vás teď budu muset poprosit, abyste nám pomohli, protože teď budeme muset něco udělat. Co myslíš, že teď bude následovat? Budeme co, maminko? Otvírat dveře, ano, my budeme otvírat kamion. A jak pak se otvírá takový kamion? Prosím? Ne, z téhle strany, ale kouzlem. Já vás poprosím, já řeknu 3, 2, 1 teď a všichni budeme foukat do kamionu, jo? Takže se připravíme, budeme foukat do kamionu. Pořádně všichni, jo? Takže pozor, 3, 2, 1, teď foukáme. No tak, maminko, ale vy jste nám nefoukala. Já jsem se na vás foukal, vy jste nefoukala, musíme foukat všichni a pořádně. Takže ještě jednou prosím vás. 3, 2, 1, teď foukáme. Tak ale, prosím vás, tatínku, jak se jmenujete, tatínku? Jak se jmenujete? Tonda. Přátelé, kvůli Tondovi musíme přidat ještě. Foukejte pořádně, jo? 3, 2, 1, teď. Foukáme. Tondovi taky, jo? No vidíte, Tondo, konečně máte pořádnou pusu otevřenou, foukáte nám do kamionu. Tak. Tak, už nám to jde. Všecko nám Pojď a nejbej s rukou. Já natáčím. Děti, zeptám se vás, jak si myslíš, že říkáme tady těm lidem, když jsou malé děti a tlačíte na zábran, to bolí. A je to nepříjemné, takže prosím vás, netlačte se na děti, klidně couvněte, protože po těchto schodech budou děti chodit nahoru a budou se fotografovat s naším Santou. Takže poprosím, aby tímto směrem se vytvořila fronta, aby se nestáli do silnice. Pro ty, kteří nechtějí stát frontu, opravdu tady budeme dlouho. Běžte se občerstvit a přijďte za hodinku. My tady na vás počkáme a můžete se vyfotografovat se Santou, ale prosím, abyste se netlačili. Jsou tady miminka a tlačíte je, oni pláčou. Prosíme dopředu, netlačte se, chovejte se k sobě ohleduplně, jsou tady malé děti a ty si to nezaslouží, že bychom se na ně tlačili. Moc vás prosím, budeme tady i soutěži, budeme mít SMS-kovou soutěž a budeme zvát všechny vítěze po těch druhých schodech nahoru. Po těchto schodech se bude chodit nahoru, tady děti takhle projdou a po těch druhých schodech budou zase odcházet. Takže se rodiče mohou si hezky se děti vyzvednout tamhle u těch schodů. Takže ještě jednou prosím o ohleduplnost a abyste se netlačili. Pokud byste se chtěli občerstvit, samozřejmě můžete, ale v našem stánku můžete zakoupit některé dárky a přispíváte tím na dětský dům tady v Tachově, takže tím pomáháte dobré věci. Tady budou stát skřítkové, budou vás pouštět nahoru a všechny děti, které budou vyfotografovány se Santou, tak my musíme poprosit souhlas rodičů, aby se nám podepsali, aby dali souhlas tím, že děti budou na stránkách www.vanočníkamion.cz. Tak, já vám představím skřítky. Tak, ahoj skřítku, jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem skřítek Hajný. To je skřítek Hajný a je to výborný tanečník, dneska si s ním maminky určitě rády zatančí. Tady máme dalšího skřítka. Skřítko, ahoj. No, já představím někoho. Už je tady. Tak, to je Karolko, to je takový kompleta, ano. Tak,
Skřítku, ty se jmenuješ jak? Já nejsem skřítek, já jsem Santa. Nejsi Santa, tak jak se jmenuješ? Tomík. Tomík, tak, tady máme skřítulku. Lauru, ta má strašně ráda takový malý zvířátka. Káťu! Káťa, skřítek Káťa, ta zase hraje strašně ráda takové poznávací hry a to je všechno, takže já myslím, že můžeme začít. Co říkáte? Ne. Proč ne? Já myslím, že nám tady někdo chybí. No a kdo nám tady chybí? Nevím. Já tady chybím. Ty seš tady. Nezdržuj. Správně. Děti, zavoláme Santu pořádně nahlas, až řeknu 3, 2, 1, teď. Počkejte, až řeknu 3, 2, 1, teď. Zavoláme Santo, jo? Tak, 3, 2, 1, teď. Tatínku, já jsem říkal všichni, prosím vás, no? To je sice hezky, že si krásně smějete, ale říkal jsem všichni. Takže ještě jednou, 3, 2, 1, teď. Tamhle ta maminka s tím bílým rolákem. Maminko, vy se díváte tady po skřípcích a vůbec nám nevoláte Santu. To je nezodpovědné a nečestné. Tamhle ta maminka. Tak, neukazuje se prstem. Takže všichni a pořádně 3, 2, 1, teď. A už je tady. No vidíte, děti, zamávejte Santovi. Ahoj. Ahoj, Santo. Ahoj děti! To je krásný hlas. Řekněte to ahoj. Santo, jaká byla cesta? Cesta byla dlouhá. To bych řekl. A co si přivezl dětem do Takova? Přivezli jsme spoustu radosti, písniček a taky dárků. Tak to mám radost. A Santo, podívej se, kolik je tady dětí a všechny čekají na to, aby se s tebou vyfotografovali. Myslíš si, že můžeme začít? Je to krásné, můžeme začít. Tak, prosím, Santo, posaď se do svého křesla a skřítkové vyběžte na místo, abychom mohli začít taky soutěžit a připravte se na schodek, protože budete rodičům předkládat ten